Pane Bože, co chceš, abych udělala? Co chceš, abych stvořila, abych vykonala? Jaký má být ten můj další krok? Kam mám jít a kým se mám stát? Právě teď přichází období, kdy mám pocit, že stojím na místě. Jako bych stála na posledním schodě a přede mnou nebyla cesta. Já ale vím, že tomu tak není. Vím, že vždy je cesta dál. A to, že ji právě teď nevidím, neznamená, že se mi neukáže. Nehodlám si ale žádnou cestu vymýšlet nebo určovat, jelikož by to mohla být cesta, kterou vůbec nemusím jít. Místo toho se obracím k tobě a žádám tě o tvou pomoc. Ukaž mi, co ode mě očekáváš. Jsem klidná, soustředěná jen na sebe a svůj vnitřní stav. Jsem napojená na své vyšší já. Jsem napojena na tebe a tvůj proud nekonečné inteligence. Přestávám se snažit, přestávám věci rvát na sílu. Přestávám pořád pracovat a usilovně dělat. Místo toho si volím lehkost bytí a žití. Dovoluji si nevědět a dovoluji si být ve své nevědomosti. Dovoluji si vychutnávat to, že nevím. Dovoluji si odpočívat v tomto stavu a koupat se v něm jako v lázně nekonečného a věčného světla, které mě obklopuje a naplňuje. Cítím se být unášena životem, jeho proudem, a i když momentálně nevím, neznamená to, že je něco špatně, nebo že věci nejdou podle mého nebo božího plánu. Dovoluji si nechat věci jen, aby se děly bez mého přičinění. Dovoluji si jen být.